diggy diggy bam ba bam bam bang bang diggy diggy bam ba boom dam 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 diggy diggy bam ba boom diggy diggy bam ba bam bam bang bang diggy diggy bam ba boom dam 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 bop diggy diggy bam ba boom diggy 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 Never got subs, got no way, never got on the sin. Never got the Pokemon, he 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 never got the Pokemon. 1, 2, 3, oh yeah, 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 oh yeah, yeah, oh yeah, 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 yeah. A jedu takhle tábořit, škodu místo na Oravu, spěchám proto riskují a přijíždím přes Proravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně Pražáky a jmenuje se Jožin, Jožin. Zbážin, močálem se blíží, Jožin, zbážin, k vesnici se blíží, Jožin, zbážin, už si zuby brousí, Jožin, zbážin, kouše sa jrdousí, na Jožina zbážin, koho by to napadlo, platí je na pouze, práškovací letadlo, ha, tak, a teď si zarepujeme, francouzsky a německy. Je popopa ty laví kase, ande trois kapče v tělopase, messie, lera, kiki, buci, muci, ich musste viele schlafen machen, eine kleine, aber bitte zeiten, ich schenne sein, du so sprachen, ich deine kleine arbeiten, ich ja, ich komme, ja! 1-1, 2-2, 3-3, 4-4, 5-5, 6-6, 7, předsedo, jo, letadlo a práše a Jožina ti přivedu. Nevidím v tom háček, předseda mi vyhověl. Ráno jsem se vznesl, na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin, zbážin, už je celý bílý. Jožin, zbážin, z močálu jen pílí. Jožin, zbážin, dostal se na kámen. Jožin, zbážin, tady je s ním amen. Jožina jsem dohnal, už održím jeho. Dobré kaželové, prodáme ho do zoo. Jožina jsem dohnal, už održím jeho. Dobré kaželové, prodám do zoo. Jo, never got the music out of God. Zbyněk Sklenský. Tak, odkud? No, já jsem z Moravského Krumlova. U Brna. Ano. Muzice se věnujete? No, no, neříkejte, že ne. Tak věnuju se, no, dá se říct. No, je to vidět. Je to vidět, je to opravdu... Já jsem poprvé dnes pocítil, co si jako příjemné vzrušení z uměleckého výkonu. Jana Koubková, jestli se dívá, ta prožije umělecký orgasmus. Při tom sketu dokonalým, rytmickým, je to prostě... Fakticky, to je profi výkon. Děkuju. Tady by se to dalo dotáhnout k dokonalosti, ještě když bych si představila jako prostě Františka s Patrikem vedle Zbyňka, když by prostě chlapci do toho rytmu rozpohybovali kečle. Já si myslím, že by to muselo být opravdu krásný. No, a kdo by byl ten Jožin? By se vidělo. To já vím, koho myslíte Jožinem. Ne, musíme zdůraznit, že teda i ten výběr té písně, že jsi opravdu nevybral Osiřelo dítě nebo Rožnovské hodiny, nebo Už mě koně vyvádějí, a což je většinou tvoří repertoár, ale tohle tu děda, a pobožuje mě slovo děda. Mládek je muž v nejlepších letech. Jaký děda Mládek? Skvělý člověk. Vy jste student? No, student. A kdy jste se styděl naposled, by mě zajímalo. Zbyňo. Dneska třeba se mi stalo, nevím, jestli to můžu říct, ale já jsem šel na záchod na pánský a... A potkal jste tam Ringa. No, ne, ale... Já byl na dámském. A tak jako, že si otevřu kabinku a v jedný se ozvalo obsazeno, na tu druhou jsem otevřel a seděl tam pán a koukal na mě, no, tak to jsem se dneska trochu styděl, i když možná i ten pán, no, já nevím, kdo to byl, já jsem raději zavřel a omluvil jsem se. Tak vy jste student jaké školy? No, Přírodovědecké fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Sedmi krásku poznáte? No jo, to poznám, to jo, to, no, taky. Tak... Ono jich moc totiž, jo, ono jich moc druhů. No. A to byste nám mohl vysvětlit? Ne, dneska no, ne. Opravdu. Nemohl, protože tomu moc nerozumím, jo? To je málo specialistů na tohle. Myslím jeden v téhle republice, který vlastně opravdu rozezná. Vlastně Sabina přinesla sebou herbář, protože věděla, že přijedete. A jako mužský zvou holky na motýly, tak Sabina by vás ráda pozvala na své pampelišky. Mám takovou malou sbírku. Ale už jsem chytila motýlka.
Jestli Zbyněk láká právě slečny. Já spíš bych řekl, že ty holky těma rostlinama otravuju možná, protože když se jdu někam projít, tak koukám, co kde roste. A na slečnu zapomínáte. A na slečnu, no, a tak já, tak pak to zase... Pak to oni zase... většinou ležejí, ne? Mezi těma květinama, ne? No, jsou speciální trávy, na kterých to jde jako nejlíp, no. říká se jim herba erotika. Těm trávám, jako. Ty nepíchaj. No právě, no. Sapčo. Dobře. Tak, od botaniky přeskočíme k matematice, protože budeme sčítat a hodnotit. Tak, takže, paní předsedkyně. Ta písnička se mi hrozně moc líbila, prej znám ještě od mládka. Tak to bylo moc hezký. Oživení. Ano. Dobře. Patriku. No tak vzhledem k tomu, že Zbyněk je vlastně poslední soutěžící, tak musíme být objektivní. Všimli jste se, že já celý večer jsem byl velice objektivní. Ano, to je pravda, já to oproti Šárce nebo Frantovi, který byl zbytečně tvrdý, ale ono to k tomu patří. Já už takovej jsem! Takže já si myslím, i podle reakce publika si Zbyněk zaslouží sedmičku. Sedm dodů, Šárko. Jak tady Kolouštěk dělá hodnýho. A jak se mě dělají zlýho? No, já jsem v životě jsem krysu neskrmil. Nic. Pampelišku nepošlapal, no, ano. Na sexy trávě nelehám. Každopádně Zbyňo, já si to ještě jednou dovolím, Zbyňo, byl to úžasný mazec, dávám 7. Tak tvrdák Ringo. Zlej muž dnešního televizního programu. Tady Pepa Kalous to dostal za to, že je showman a že nás pobavil. A Zbyňkovi dávám nejvyšší známku, že jsi byl nejlepší Zbyňku. Pan Zbyněk Sklenský získává 21 bodů. Doremácký testík hudební a tím možná zvýšíme i napětí, než se dozvíte, kdo se stane vítězem dnešního večera. Takže na vás je, abyste se pozorně zaposlouchali a uhodli naši otázku. A když se vám to podaří, tak máme pro vás takovou malou pozornost, ve které můžete strávit léto. Takže Vendulka začíná jako první, zaposlouchej se. K jakým účelům se používá tato hudba? Svatba. Výborně! Mirku, pozorně. Už mám všechno hotový, vždyť už jdu, snažím se být dochvilný, pouze jen posídám a už letím kluci k vám, počkejte chvíličku, ještě kávy skleničku. Autor českého textu. František Ringo Čech. No. Ano, správně. Tak a jdeme dál. Iva. Název filmu. Ivo, soustřeďte se, víte to, určitě to víte? Nemůžu si vzpomenout. Hudební nástroj. Kdyby. Tisíc. Klarinetu. A dobře, nevadí. Josef. Název serenády. Jo. Víte? Nevíte. Nevíte? Alžbětinská serenáda. Ale furt to slyšíte, že jo? Hlavně kolem Vánoc. No. Manželka vás bude mít bez trička. Je to nedá tak? Se nic dělat. Nevadí, bude jiný. Tak Markéto. To vadí, že ta láska ráda nohy podráží. To vadí, že ta láska
Která skupina naspívala tuto píseň v originále? Já mám pocit, že to byl Sodoma, ale nejsem si jistá. V originále. Jo, v originále. Oblady, ale... Oblady. No jistě, no to já jsem si to spletla. Moje chyba. Zbyněk. Zbyňďo. Který nezvyklý nástroj zní ve skupině Olympic? Dudy. Výborně. Tričko je samozřejmě Zbyňku taky vaše, ale jdeme dál, protože vás všechny zajímá, kdo se stane vítězem dnešního Doremi. Tak, Vendula Kunčarová od vás získala. Ano, zvolna. 6 bodů. Dohromady. Takže celkem má 24 bodů. 24, dobře. 24. Mirek Bečvář od vás získal 6 bodů. Takže celkem má 20 bodů. 20 bodů. Iva Vítková od vás získala 7 bodů. Celkem má 25 bodů. Ano, je to tak. 25 bodů. Josef Kalous od vás získal 6 bodů. Celkem 26 bodů. 26 bodů. Markéta Smržová od vás získala 6 bodů. Dohromady. Celkem 24 bodů. 24. Teď to bude napínavý. A Zbyněk Sklenský od vás získal 7 bodů. Zbyněk Sklenský. Takový bezprostřední zběsilý dojmy. No, je to super a vůbec jsem to nečekal. Děkuju vám všem. No, ale zasloužíte si to, dostanete takový finanční obnos, aby nám vám řekli... 10 000 korun, takže budete mít na rostlinky, na kytičky pro svoje slečny, nebo slečnu. Herba, erotikum. Nebo na cokoliv úplně jiného. Co s tím? No, je to super, nevím ještě přesně co, ale ladem asi nezůstanou, myslím. Určitě ne. Já vám blahopřeju. Ještě jednou. Děkuji, posaďte se bez vás. Zbyněk Sklenský, vítěz dnešního večera. Takže, vážení přátelé, dnešní Doremi končí. Díky vám tady ve studiu i vám doma u televizních obrazovek. Ještě jednou díky. Šárka Kubelková. František Krinko Čech. Patrik Hezuský. Také naše paní předsedkyně. Děkujeme publiku tady ve studiu za báječnou atmosféru. Vám doma u televizních obrazovek divákům přejeme hezký týden a nezapomeňte, že opět za týden bude vaše Doremi a s ním i Pavel. A Sabina. Ahoj. Ahoj. Předsedo, jo, letadlo a práše, a jo, žina ti přivedu, nevidím v tom háček, předseda mi vyhověl, ráno jsem se vznesl. Na Jožina z letadla prášek pěkně klesl. Jožin z Bážin už je celý bílý. Jožin z Bážin z močálu jen pílí. Jožin z Bážin dostal se na kámen. Jožin z Bážin tady je s ním ámen. Jožina jsem dohnal, už održím jeho dobré kaželové, prodám jeho do zoo. Jožina jsem dohnal, už održím jeho dobré kaželové.